tajný, je to, je to bohužel přelet nad Vysočinou. Přelet nad Vysočinou, takže prosím tě, Petře, aby se tu chlapce přelestali kontrátám, že tam zjímá, jo, tak jako aby se mohl dál jako pokračovat. Tu krajinu pod sebou, tu vyhlídku na tu Vysočinu. A já teda řeknu letovému personálu, prosím vás, připravte se. My našeho obdarovaného máme připraveného přeletu na Vysočinu. Vysočina.